Ahoj, vítej ve druhé lekci. V této lekci se podíváme na 3 důležité věci. Za prvé, co je to mindset odmítnutí? Odkryjeme si, jakým způsobem ovládá naše myšlení. Dále se podíváme na negativní duchovní vlivy, které se pojí s mindsetem odmítnutí. A za třetí se podíváme na mindset odmítnutí a negativní duchovní vlivy, jak tyto dva vlivy společně ovlivňují a negativně mění naši osobnost. Tak jdeme na to. Odmítnutí je zlodějem naší identity. Nejprve v nás způsobí prvotní ránu. Později začne pracovat v naší mysli a vkrádá nám pochybnosti. Pochybnosti o tom, kým jsme. S těmito pochybnosti se pojí nutkavý pocit, že není něco v pořádku. Pochybnosti a pocit způsobují, že odmítáme sami sebe. A ve snaze zalíbit se jiným lidem, v touze, aby nás přijali, na sebe bereme falešnou osobnost a snažíme se chovat lépe, správněji, jinak, než si myslíme, jinak, než jsme. Další věc, kterou v nás odmítnutí může způsobit, je, že dojdeme k závěru, že nás nikdo nebude mít rád. A proto se vnitřně vzbouříme proti vlastní identitě. Projevuje se to jako duch sebeodmítání, který nás stále doprovází. Boží nepřítel nás v podstatě přesvědčuje, že jediný způsob, jak přežít, je potlačit své skutečné já a fungovat v alternativní osobnosti. Doteď jsme mluvili o mindsetu odmítnutí jako o změně myšlení a proměně naší osobnosti. Ale je třeba, abychom pochopili, že mindset odmítnutí a odmítnutí samo je i negativní duchovní vliv. Stojí za ním démon. Démon odmítání je jedním z těch tvrdohlavých démonů. Kořeny tvrdohlavých démonů sahají hluboko a je těžší je vyhnat než obyčejného démona. Démoni se chovají jako gangy, operují strategicky a slídí po lidech, kteří se stali zranitelnými kvůli citové bolesti. Démoni přitahují slabosti, hlavně lidí, kteří se potýkají s odmítnutím. Odmítnutí je pro démony jako brána do života těchto lidí. Jakmile jeden démon otevře cestu do srdce člověka, mění jeho realitu. Tahá ho stále více a více do hrubé a tvrdé lži, pryč od Boží pravdy a lásky. Pojďme se podívat, jaké démonické vlivy se na nás nalepí, pokud setrváme v mindsetu v odmítnutí, pokud necháme ránu odmítnutí otevřenou. Pokud jsme byli odmítnuti, sraženi na kolena, zklamáni, prožíváme velmi negativní pocity ohledně svojí hodnoty. Hledáme, jak se to mohlo stát, a nemůžeme na to přijít. Nakonec začneme postrádat vlastní sebedůvěru. Toto myšlení může velmi dobře otevřít cestu k vině, k sebeobviňování. Pokud jsme odmítnuti, máme totiž potíže odpustit sami sobě a pustit se této udičky, na kterou jsme byli chyceni. Toho velmi dobře může využít démon viny, který nás nabádá k tomu, abychom se stále vraceli v myšlenkách zpět k těm momentům toho zranění. A my znovu a znovu
trpíme stejnou bolestí jako v minulosti. Tím, že se vracíme zpátky znovu a znovu, děje se to, že v našem srdci roste neschopnost opustit tenhle kolotoč vzpomínek. A po čase se domníváme, že s námi něco není v pořádku, že nejsme dost dobří. A v tu chvíli démon viny v nás začne zapouštět kořeny. Je čas zastavit toto video a položit si následující otázku. Bojuješ s obrovskou nejistotou, s pocity podřazenosti a je pro tebe velmi těžké se od těchto pocitů odprostit. Zjistila si, že se neustále obvinuješ a nejde ti to změnit. Je pro tebe těžké se z toho vymanit. A duch viny, který stále více a více podrývá naši sebedůvěru a my trpíme stále více a více nízkým sebevědomím, otevře cestu jinému démonu, duchu tíhy. Duch tíhy je opakem radosti. Můžeme ho nazvat depresí. My, kteří jsme odmítnuti, se pod vlivem ducha tíhy cítíme sklíčení. A to zase extra oslabuje naši sebedůvěru. Navíc duch tíhy, deprese nás vyčerpává. A kvůli nedostatku zdravých vztahů, protože se bojíme být odmítnutí, začneme mít pocit, že jsme v tomto boji sami. Každá životní výzva je pro nás velmi zdrcující. Žijeme izolovaně, osamoceně, nikomu nedůvěřujeme. Propadáme do stále větší sklíčenosti, zoufalství a beznaděje. Jdeme možná k lékaři, aby nám podal lék na zlepšení nálady, předepsal antidepresiva. Pokud se totiž deprese nekontroluje, tak nás může dohnat až k sebevraždě. Pokud se nás také může vést k úniku, k útěku, k nespavosti, k útěku do alkoholu, aby jsme na chvíli zapomněli. Je čas opět zastavit toto video a zodpovědět následující otázku. Vedlo tě sebeobviňování do deprese? Pokud jsme silnější osobnost, tak nás naopak duch viny na místo do deprese povede do perfekcionismu. Ve snaze, abychom nebyli opět odmítnuti, se snažíme získat uznání tím, že dokonale plníme každý úkol nebo zadání. Jsme vedeni nadějí, že když něco uděláme správně, budeme přijati a milováni. V tomto stavu potřebujeme neustálé potvrzování toho, že věci děláme dobře. Tato snaha o perfektnost se pro nás stává otroctvím a otevírá dveře dalším duchům, negativním vlivům, negativním duchům pýchy, ješitnosti, domýšlivosti a marnivosti. Mezi příklady perfekcionistických duchů patří obsedantně kompulzivní chování, překontrolování práce druhých lidí, legalismus. Může to být farizejský náboženský duch, hnidopíšství, přehnaná kritičnost druhých, odsuzování druhých, netolerance, frustrace a pokrytectví. Pokud jsme vedeni tímto duchem, děje se přesně opak toho, než chceme. V tomto našem chování nás druzí lidé musí odmítnout, protože se stáváme pro ně nesnášenlivými.
Rodiče, kteří mají ducha perfekcionismu, mohou být vůči svým dětem netolerantní a příliš přísní. V manželství může jeden z partnerů s perfekcionismem být velmi netolerantní. Perfekcionista se skrývá za souborem pravidel. V náboženském prostředí se můžeme skrývat za Biblí a vidíme Bibli jako knihu pravidel, kterou musíme přesně a jasně dodržovat. To nás vede k pokrytectví a zároveň zastírání našich vlastních chyb, protože nejsme perfektní. Perfekcionisté potřebují vysvobození. Potřebují vysvobození, aby mohli žít volně, v lásce, v soucitu a milosrdenství vůči druhým lidem. Je čas opět zastavit toto video a položit si další otázku. Rozpoznala si perfekcionismus ve svém nitru jako hnací sílu, která tě zotročuje a nemůžeš se jí zbavit? Dalším duchem, který se pojí u silnějších osobností s odmítnutím, je duch pýchy. Duch pýchy v sobě zahrnuje ješitnost, ego. Pýcha je vlastně duchem kompenzace, který pomáhá lidem udržet si zdání úspěchu a kompetence. I přesto, že se hroutí, například pod tlakem života či okolností kolem nich. Tito duchové se snaží, aby se lidé cítili lépe. Pýcha je v životě mnoha lidí silným impulzem, tvrdohlavým démonem, kterého nelze snadno vykořenit. Dá se to, ale je to velmi těžké. Ješitnost má blízko k vychloubačnosti a projevuje se zdůrazňováním vlastních předností a snahou potom, aby je ostatní vnímali a ocenili. Člověk v moci ješitnosti takovému člověku dělá dobře chvála a snaží se ji vyprovokovat. Naopak nesnáší kritiku vlastní osoby, zejména pak srovnání s někým lepším. Pýcha, arogance či ješitnost působící skrze ducha kompenzace, místo aby nám dali vytoušené přijetí, nás uvrhují do izolace. Proč? Protože nikdo nechce být v blízkosti lidí, kteří jsou pyšní, arogantní a ješitní. Rozpoznala si u sebe ducha kompenzace, pocitu, že se potřebuješ cítit dobře a proto jsi se dostala do ješitnosti či egoismu? Dalším démonickým vlivem v našem životě může být absurdní strach. Je to strach ze zdánlivých maličkostí nebo problémů. Ačkoliv si někteří lidé myslí, že lidé s těmito strachy se prostě s nimi musí vyrovnat, tyto strachy jsou oprávněné. Opravdu ochromují ty, kteří s nimi bojují. Lidé trpí obavami z opuštění, selhání, zranění, smrti, autorit, závazků, konfrontace nebo nedostatku peněz. Další formou strachu je paranoia. Paranoia je strach, určitý druh strachující se předtuchy, která činí člověka iracionálně podezřívavým a nedůvěřivým vůči ostatním. Celá paranoia je absolutně neobjektivní. Je to strach založený na potřebě bránit své ego proti někdy vymyšleným scénářům. Takový člověk často promítá obranný mechanismus, který má, do podoby megalománie, posedlosti grandiozními nebo extravagantními akcemi.
Lidé posedlí mocí, slávou a postavením mohou být často paranoidní a věřit, že je všichni chtějí připravit o jejich poslání a postavení. Duch paranoji nás vede k obviňování druhých. Jedná se o pomýlené obviňování a zbytečné podezírání jejich motivů. Odmítnutá osobnost vždy zpochybňuje motivy druhých a bezdůvodně je odsuzuje. Je čas zastavit toto video a položit si následující otázku. Rozpoznala si u sebe ducha nereálného strachu či paranoji? Pokud ano, jak se to projevuje? Dalším negativním duchovním vlivem, démonem, je nerozhodnost. Nerozhodnost nás vede k otálení, kompromisům, zmatku, zapomnětlivosti a lhostejnosti. Nerozhodnost je jedním z nejvíce oslabujících životních problémů, protože život, který se posunuje kupředu, je založen na rozhodnutích. Lhostejnost naopak je postoj, který způsobuje, že se člověk vyhýbá rozhodování. Prokrastinace s tím úzce souvisí. Prostě všechno jen odkládáme na dobu budoucí. Jak lhostejnost, tak i prokrastinace mají kořeny ve strachu z rozhodnutí. Úzce spojená s tím je i pasivita, která způsobuje netečnost, letargii, neustálý smutek, pláč, pocit poraženectví, sklíčenost, zoufalství. Dále i snahu o útěk, provází ji únava, smutek, vina, beznaděj a vnitřní bolest. Může být doprovázena i leností a osamělostí. Člověk, který bojuje s pasivitou, se mnohokrát cítí, jako by byl v mrtvém bodě, jako by se nikam neposouval. Pasivita je velmi nebezpečná. Znehybňuje člověka a vede k tomu, že se stáhne ze života. Bere člověku přirozenou touhu být asertivní a dostat se výš, růst. Pasivní lidé nebudou usilovat o to, co potřebují k tomu, aby v životě uspěli. A nepůjdou za tím. Nechají ostatní, aby to udělali za ně. Zastav prosím toto video a polož si následující otázku. Rozpoznala si u sebe duchovní omezující vliv nerozhodnosti či pasivity? Pokud ano, jak se to projevuje? Protože odmítnutí může vstoupit do života člověka již v dětství, je dost možné, že tito děti touží po opravdové lásce a přijetí. To může způsobit, že již ve velmi mladém věku se zapletou do sexuálně nemorálních vztahů. Můžou se stát obětí lidí, kteří je využívají a zneužívají. Mezi duchy působící v rámci tohoto démona chtíče, žádostivosti a nepřiměřené touhy patří nevěra, prostituce, sexuální nečistota, perverzita, zvrácenost a další. Perverzita spolu se sebeodmítáním vede lidi k odmítání vlastní sexuální identity. Žádost neboli touha po rozkoši není jen sexuální. Tato touha se může projevovat jako touha po materialismus, nebo přejídání se a jiné druhy závislosti na jídle, jako je bulimie, anorexie a nebo extrémní diety. Nebo to může být závislost na alkoholu a drogách. Je čas zastavit toto video a položit si následující otázku.
rozpoznala si žádostivou nenasytnou touhu ve svém životě? A pokud ano, o jakou touhu se jedná? S odmítnutím se pojí další duchovní negativní vliv, a to je pocit křivdy a nespravedlnosti. Máme pocit, že život a lidé kolem nás k nám byli velmi nespravedliví. Z tohoto pocitu se může zrodit touha zbavit svět nespravedlnosti. I když se na povrchu tato touha může zdát jako ušlechtilá, pod povrchem se skrývají projevy falešného soucitu a falešné odpovědnosti. Tyto projevy jsou syceny vnitřní hořkostí, hněvem, vzpourou a záští. A pokud si nedáme pozor, můžou vést i k nenávisti a můžeme se dopustit poté i násilí. Porovnáme-li tento falešný soucit s biblickým darem milosrdenství, vidíme, že skutečný soucit se vztahuje na všechny lidi, na všechny, kteří trpí. A nejen pouze na ty, kteří trpí stejně jako my. Dalším negativním vlivem je vina, která působí skrze stud a hanbu. Pocit viny, který působí společně se studem a zmatkem, je shlukem démonů, který zahrnuje odsouzení, méněcennost a hanbu. Stud sám o sobě v nás vyvolává silný pocit viny, rozpaků a nedůstojnosti. Je čas zastavit toto video a položit si následující 2 otázky. Rozpoznala si ve svém životě křivdu a nespravedlnost, které tě vedly k falešnému soucitu? Druhá otázka. Rozpoznala si u sebe silný pocit studu a rozpaků? Další negativní vliv, který se pojí s odmítnutím, je přecitlivělost. Přecitlivělí lidé jsou velmi snadno dotčeni, uraženi, zraněni, poškozeny slovy a činy druhých. Jsou přecitlivělí právě kvůli odmítnutí. Jako by si byli hyperaktivně vědomi toho, jak je vnímají ostatní lidé a předem se bojí negativních postojů jiných lidí. To je činí vůči ostatním velmi netrpělivými a nesnášenlivými v jejich přemrštěných reakcích. Je čas položit si otázku. Rozpoznala si u sebe silný pocit přecitlivělosti? Pokud ano, jak se to projevuje vůči druhým? Na závěr projdeme příznaky odmítnutí. Pokud tyto příznaky ve tvém životě budou působit velmi silně, pak je dost dobře možné, že za nimi stojí negativní duchovní vliv. Můžou to být neustálá touha po projevech fyzické lásky, hledání ujištění o vlastní hodnotě, závislost, vyhledávání pozornosti, zoufalství, znechucení, závist, fantazírování, různé strachy, frustrace, pocity viny, beznaděj, netrpělivost, podřadnost, osamělost, nenasytná touha, žádostivost či chtíč, zvrácenost, pýcha a arogance, pomstychtivost, sebeodmítání, přecitlivělost, stud neboli hanba, myšlenky na sebevraždu, nehodnost,
nízká sebehodnota, ješitnost, stažení se do sebe sama, uzavřenost a deprese.